připraveni! Vrchol večera je tu! Připravte se na rachol! Už jde! Selfiečko! Kapadláku! Mám tvůj příběh vytetovaný na těle! Jo! V celé historii wrestlingu Monster neexistuje větší šampion, než je Kapadlák. Fanoušci se ptají, existuje někde na světě tak odvážný a silný vyzývatel, který by ho přemohl? Jeden. To by dneska mohlo stačit. Pík na to možná nevypadá, ale rozhodně se v něm skrývá šampion. On ho snědl? Děkuju, to potěší. Musíme zapracovat na vytrvalosti. Naštěstí vím, jak na to. Co? To nebude nic těžkýho. Zvedej! Znova! To je ono! Jsi fašák! To je moje noční můra! Hey, baby.